Zdravím vás, milé děti ze stichlého kostela. Doufám, že se na něj ještě pamatujete. A pamatujete si vůbec na to, jak Josef zdravil číšníka a pekaře v tom vězení? Dobré ráno, pánové! Zdravil je každé ráno. Jak jste se vyspali? Svítal nový den. Ale číšník a pekař už tam nebyli. Jak si jistě dobře vzpomínáte, pekařem to dopadlo špatně. Ale číšník, ten se dostal zpátky na faraonův dvůr. Vzpomene si na Josefa, vzpomene si, jak mu Josef dobře vysvětlil jeho sen. A tak slyšíme něco jiného. Dobré ráno, faraone! Jak se jeho veličenstvo vyspalo? Číšník a pekař nesou egyptskému faraonovi do postele jeho knížecí snídaně. O, samozřejmě je řeč o novém pekaři. Předchozího před 2 lety pověsili. To víte. Vyspal jste se dobře, farao? Ne! Ani trochu jsem se dobře nevyspal. Měl jsem sen, hrozný sen. A ke všemu 2x. Děláme to starosti. Svolejte všechny učence, mudrce, věštce, co jen v Egyptě jsou, aby mi podali výklad. Nejchytřejší hlavy v zemi se shromáždily kolem trůnu, kolem toho nablízkaného faraona. A faraon spustil. Měl jsem sen. Stál jsem na břehu řeky Nil a hle, z vody vystoupilo 7 krav, krásných tučných krav, a začaly se pást. A hle, z řeky vystoupilo 7 dalších krav, šaredných, vychrtlých, a ty šaredné, vychrtlé krávy pohltily ty krásné a tučné. No a pak jsem se probudil. Jakmile jsem znovu usnul, zdál se mi další sen. Hle, ze země povstalo 7 obilných klasů. Všechny byly na jednom stéble, krásné plné klasy. A hle, vzešlo ještě 7 klasů ubohých a chudých. A těch 7 ubohých hubených klasů pohltilo těch 7 krásných plných klasů. No, pak jsem se probudil. Co to má znamenat? Ptal jsem se. A ptám se taky vás. No, všichni učenci v zemi, kněží a jasnovidci, mágové, hvězdopravci se po sobě bezradně dívali. Nepadlo ani slovo. Neprobudili se ještě pořádně? Bylo skutečně tak složité ty sny vyložit? A nebo byl výklad těch snů příliš nebezpečný a kouzelníci na egyptském dvoře se báli, aby neskončili ve vězení jako kdysi číšník nebo pekař? No, to se mohlo v Egyptě velmi snadno stát. Ostatně farao, když se špatně probudil, jo, tak to lítalo. Jste budíš k ničemové, rozkřičel se farao. Dobrá rada na zlato. Ale my se podívejme někam jinam. Podívejme se do žaláře. Josefe, volal ho vrchní žalářník. Josefe. Ano, pane, musíš se vydat do paláce. Farao měl dnes v noci noční můru a nikdo mu ten sen nedokáže vyložit. No, číšník si vzpomněl. Číšník před 2 lety o Josefovi pomlčel, protože se bál, že by se farao mohl rozpomenout, že jeho číšník byl ve vězi. Ale nyní si vzpomněl. Řekl tomu faraonovi, pane král,
Vím o muži z Kenánu, je to Hebrej. Ten umí vykládat sny, mě sám jeden sen vyložil. V jednom křídle královského paláce naplnila otrokyně koupel a vlila do ní vonný olej. Králův holič Josefa slušivě ostříhal, královský krejčí mu ušil pestrý plášť. Josef nemohl uvěřit, co se to s ním děje, než se nadál stála před faraonovým trůnem s bledým obličejem a s těma velkýma očima po mamince Ráchel. Před ním seděl nejmocnější muž světa. A on, Josef, nebyl nic víc než otrok. Navíc otrok v cizí zemi. A k tomu ještě vězeň, trestanec. Farao začal zvolna. Můj číšník mi o tobě vyprávěl. Stačí ti slyšet jediný sen a už znáš jeho výklad, povídal mi ten můj číšník. Ale Josef začal jinak. Ne já, můj králi, ne já. Můj Bůh ti tvé sny vyloží a daruje ti pokoj. Pověs mi své sny. A tak farao začal. Oba sny jsou vlastně jeden, o králi. Když uslyšel Josef ty sny, začal výklad. 7 tučných krav, 7 plných klasů, to znamená 7 let hojnosti. 7 vychrtlých krav, 7 hubených klasů, 7 let bídy a odříkání, znamená ta druhá sedmička. Po 7 letech bohaté úrody přijde 7 let hladomoru, který všechnu hojnost pohltí. Bůh ti zjevil budoucnost, pane králi, a to dvakrát. Je to tedy v nebesích nejisto psáno, tak a ne jinak se to stane, věř tomu. No, farao zbledl, když slyšel výklad těch snů, že by poslal Josefa zpátky do vězení, že by se na něj naštval, zatratil, zapudil, nebo ještě hůř, že by ho pověsil stejně jako pekaře? Ne. Farao dobře vyposlechl, co mu Josef řekl. Když Josef viděl, že farao přemýšlí, spustil dál. Není nic ztraceno, o králi, farao, pokračoval Josef. Být tebou, tak troufalý byl Josef, být tebou, králi, budu sbírat a ukládat po všech 7 hojných let potraviny pro 7 let hubených. Na to bude třeba postavit veliké sýpky. No, farao naslouchal plný úžasu. A být tebou, výsosti, vyhledal bych moudrého a rozumného muže, který... Josef se na chviličku odmlčel, aby se nadechl. A pak vyložil Josef tak jasně a zřejmě, co by ten moudrý a rozumný muž měl udělat, aby zemi zachránil od pádu, až král pochopil, že toho muže nemusí hledat, protože už stojí před ním. Josef bude tím moudrým správcem. Farao se postavil a řekl, jmenuji tě od dneška velkovezírem egyptským, prohlásil farao. Sundal si pečetní prsten a dal je Josefovi. K tomu i zlatý řetěz, lněná roucha, pestrý, pěkný povoz a krásnou ženu dostal Josef. Josef se na chvilku bál, že se mu to všechno jen zdá. Ale ne, byla to pravda pravdoucí. Josef projížděl Egyptem ve svém povoze, rozdělil zemi do 5 provincií, schromáždil přebytky, postavil sýpky a obilí do nich uschoval. Myslete přece na budoucnost, buďte hospodární, myslete na naše děti, na ty, kdo budou žít po nás a nebudou žít, pokud vše lehkomyslně promrháme. Po 7 letech hojnosti přišlo 7 let bídy. A to nejen v Egyptě. I ve vzdáleném Kenáně, slyšíte dobře, i v tom Kenáně, kde žili bratři Josefovi i jeho táta. Jákob neboli Izrael. I v Kenánu je hlad. A do Kenánu se doneslo, že v Egyptě mají chléb.
a doneslo se to i do uší otce těch 11 synů. Ano, Izrael Jákob se doslechl, že v Egyptě mají chléb. A tak řekl těm synům, synové, běžte, sestupte do Egypta, nakupte chleby. Jelo jich těch synů jen 10. Protože nejmladší nesměl otce opustit, jmenoval se Benjamín, možná se na něj vzpomínáte. Josef řekl, Josefa jsem ztratil, Benjamína ztratit nemůžu. Ten zůstane se mnou doma, ale vy jeďte. Nemůžu ani pomyslet na to, že bych ztratil i jeho, řekl. A tak se bratři vydali na cestu. Dostanou chléb, potkají Josefa, poznají Josefa. No, to se dozvíte příští neděli, to budou bohoslužby s dětmi a já doufám, že se uvidíme naživo, že se uvidíme venku na hřišti v Tulské ulici, konečně po takové době. Už se na vás moc těším. A tak mějte se dobře a za týden ahoj.